Tak, milí traderi a investoři, já vás vítám dnešního videa. Máme tady plno nových informací, ať už to je fundament včerejší konference Fedu, kde měl Jerome Powell opět klíčové informace pro trh, jak aktuální, tak i ten dlouhodobější, což bude velmi důležité, na což se podíváme. A máme tady další důležité dění ohledně Bitcoinu, který vytváří novou velkou formaci, která signalizuje možnost atakování nejvyšších hodnot aktuálního trhu, což je nějakých 47 tisíc, samozřejmě tam musí být splněna jedna podmínka. No a my tady máme i potenciál na bullish fázi alt season. A je to už v řadách pár dní, nějaký ten týden, možná dva týdny, záleží samozřejmě, jak se to všechno semele. Ale víme přesně, při jakém pohybu trhu to můžeme očekávat, protože Total 3 tvoří jednu velkou extrémně bullish formaci. Což se na všechno podíváme a připravíme a nás Bitcoin ničím nepřekvapí, ať víme, co můžeme očekávat. Z začátku se podíváme na fundament, který se tady odehrál od posledního videa. A něco už můžete určitě znát z mojí největší české trading skupiny na Telegramu, která je veřejná. Zvací link do ní máte v popisku videa nebo v tom komentáři. Druhou část fundamentu můžete znát z mého Instagramu TradeSkipper, kde tyto věci předávám kompletně každý den. Takže kdo tam chcete být informální o fundamentu každý den a dalších věcech, určitě můžete sledovat můj Instagram, kde nyní začínám předávat i výukové videa, které mají třeba minutku a budou velmi užitečná. Tak fundament z Telegramu, a vlastně i z Instagramu. XRP bylo hacknuto. Měli tam další útok a bylo odcizeno přes 213 milionů XRP coinů, což jak potom vlastně ze strany XRP potvrdili, tak zaznamenali rychlý větší pokles, který byl v řadě nějakých 5 až 10%. A Grayscale již povoluje kryptoměnové reklamy na Google, kde se objevují bitcoinové spotové ETFka. Jo, takže super reklama pro Bitcoin, získávání dalších klientů, získávání další důvěry. Naprosto perfektní. Tak a fundament z Instagramu. Saudská Arábie oficiálně vstupuje do programu BRICS. Visa povoluje kryptoměnové výběry na debitní kartu ve 145 zemích. Tak to máme a můžeme se tady podívat na věci ohledně konference Fedu. Já jsem to už psal dneska do příspěvku na Telegramu, ale to není všechno. Jo? I teďka pro VIP členy, já jsem včera během té konference psal větší množství těch důležitých výroků, ale dneska si to uděláme takový výcus a dáme si k tomu komentář. Protože to je důležité pro aktuální trh i ten budoucí a je potřeba pochopit, co tam vlastně událo. Jo? Proč je vlastně tady Bitcoin z té konference bearish, ačkoliv nějaké ty zprávy jsou spíše bullish. A to bude mít i velkou dohru teďka o tom, co bude dít tady na grafu, to si řekneme v technické analýze. Protože Bitcoin tady včera před tou konferencí rostl nahoru před úrokovými sazbami, které jsou mimochodem na hodnotě 5,5%, takže bez změny. No a já jsem vám psal, že na té konferenci bude dost záležet ohledně toho, co budou říkat ohledně úrokových sazeb, jestli je už začnou snižovat nebo nezačnou. A ačkoliv tam padlo pěkných, dost dobrých výroků, tak ty úrokové sazby to právě složili dolů. No spíš Jerome Powell to pěkně sestřelil, jak má ve zvyku. Jerome Powell uvedl, že situace s inflací vypadá velmi dobře, ale dále říkal, že aby začali uvažovat o snižování úrokových sazeb, tak je potřebné vidět další důkazy o udržitelném stavu klesání inflace směrem k jejich cíli, což jsou 2%. Jerome Powell uvedl, že druhá polovina roku 2023 byla pozitivní, inflace šla dolů a je to zkrátka super, a tím pádem už nemusí ani ty úrokové sazby teďka zvyšovat a říkali v dalším výroku, že vlastně cyklus zpřísňování úrokových sazeb by již nyní měl být u svého konce. Takže by tam neměly být další žádné zvyšování. Nicméně, říkal pravděpodobně, což znamená, že pokud by zase byl nějaký inflační šok, nějaké inflační problémy, tak se bude muset sáhnout na ty sazby a budou se muset zase udělat nějaké tady tyto zvyšovací čachry. Tak a ten hlavní problém. Jerome Powell říkal, že oni potřebují další důkazy o tom, že inflace bude postupovat snižovacím procesem k tomu jejich cíli 2%. Jo? Že tam prostě nenastane to, že by se najednou otočila nahoru. Takže potřebují další důkazy k tomu, že ta inflace bude dlouhodobě klesat a potom můžou uvažovat o snížení úrokových sazeb. Ty důkazy, co mají teďka, jsou fajn, jsou super a vlastně v podstatě jako bullish, že tak řeknu, pro vlastně trhy, ale ta zásadní informace, která tam proběhla, tak bylo to, že my nyní na stole nemáme to, že ty úrokové sazby opravdu budeme snižovat. Jo? Ono to je třeba ve hře a od poloviny tohoto roku, že bychom se o tom mohli začít bavit, protože tam budou nová data, ze kterých se teoreticky může vycházet, ale my ty data ještě nemáme, tím pádem není možné, abychom uvažovali o tom, že ano, ty sazby se určitě sníží. My teďka na stole máme pouze a jenom to, že teď ještě ty data nemají, takže teď se ještě o snížení úrokových sazeb neuvažuje. Ale ty dveře jsou tomu otevřené. Což do budoucna, jestli se budou snižovat, tak to bude extrémně bullish pro ty trhy a myslím si, že to jako dokáže vypumpovat tu cenu
pěkně nahoru, nebo ne, že vypumpovat, ale zase nějaký ten kontinuální ten, což by bylo úplně perfektní pro ty bitcoinové ETFka, že tu máme dva takové velké jako v úzovkách fundamenty a zkrátka by to bylo velmi bullish a tu cenu by to mohlo potom vyhnat nahoru. Takže můžeme se o tom bavit třeba po příští té konferenci, sedělo by to třeba na ten 5., 6. měsíc, jo? Že by se o tom mohlo začít nějak jako uvažovat, když už. Ale všechno samozřejmě musí jít dle plánu. Tak, Jerome Powell dále uvedl, že to, co jsem teďka říkal, inflace se v posledních měsících klesá, i když nenatolik, aby přesvědčil centrální banku, že může snížit sazby, protože by to dle něj neprošlo. On tam ještě řekl jednu takovou zajímavou věc, a to je, že chce vidět více dobrých dat, protože situace se opravdu nemá tak, ujišťoval ty lidi, že by hledali lepší data. Jo, což prostě v překladu jsem si to vyložil tak, že není to tak, že by hledali nějakou záminku, že ano, tady toto prostě teďka je fakt na dobré cestě, věřte mi, ukazujeme vám toto, toto a hledáme, kde bychom to mohli vyhrávat, ale že chtějí mít na stole více dobrých, reálných, neprůstřelných dat. Tak, teďka, jak jsem toto odprezentoval, tak to možná znělo, že schodím s Jeremem Powellem na kafe a mám ho rád. Ale já zopakuji to, co jsem psal včera do VIP analýzy, jak jsem tam psal příspěvky těch výroků. Já jsem tady tyto výroky, což vlastně sedí na tu aktuální situaci, kdy vám to předávám v videích, tak já vám popisuji výroky Fedu a co si z nich dle jejich prezentace vyložit. Protože beru ty hlavní věci a předám vám je do snadno srozumitelného pochopení. Ta reakce trhů, což je ten hlavní problém, často nehledá, kde je nebo není ve výrocích pravda, ale řídí se často primárně tím, co je řečeno. Pokud to samozřejmě není v jasně prokazatelně známém rozporu. Protože už tady byly situace, kdy prostě to, co Jerome Powell říkal, nedávalo absolutně vůči nějaké realitě smysl a ten trh třeba měl zaznamenat pokles, ale on zaznamenal růst, protože to Jerome Powell prostě takto řekl. Jo? Nebo naopak. A ta úplně reálná situace nikoho nezajímala. Je to samozřejmě pouze tehdy, pokud to není v nějakém jasně prokazatelně známém rozporu. Jo? Víme, jak Jerome Powell prostě kecá několik věcí, než jsou, a lidem je to naprosto jasné. Jasné, takže tyto věci potom s tím trhem nehýbou. Takže toto je důležité rozlišovat. Tak, my se můžeme jít podívat konečně na graf. Já tady navážu na ten příspěvek, co jsem psal dneska do Telegramu, protože z něho se bude všechno odvíjet. Ono, to jak nám to Jerome Powell takto se střelil dolů, tak jsme se zpátky dostali po 4 dnevou MU200 a my jsme tady v tomto range, v modrém range, který máme přesně zde, mezi úrovní 41500 a 43400. Je to velmi silná support úroveň, kterou jsme vždycky respektovali. No a je to zároveň velmi silná rezistenční úroveň, tady tato, 43400, kterou jsme taktéž vždycky kompletně respektovali. Takže tady toto je teďka velmi důležité dění, i v tom ohledu, že tady máme novou velkou formaci, máme tady tento head and shoulders pattern, kde máme jedno rameno, hlavu, druhé rameno, jo, já ty názvy formaci nevymýšlím. A tady toto, průraz těch 43400 je absolutně klíčové k bullish scénáři, jak odemknutí 47 000. Jednak, tady tento range čeká na svůj breakout a my tady bojujeme o 4 dnevou MU200, která prostě teďka je jedno, jestli jsme pod ní nebo nad ní, dokud jsme v tomto range, protože to tady vidíte, my jsme pod tím a jdeme nad to, jsme nad tím, jdeme pod to, jsme pod tím, jdeme nad to a odrážíme se od této zóny tady. Takže nás zajímá primárně breakout toho range a toto pro zachování opravdu toho bullish scénáře musí prostě být průraz nahoru, protože my jsme si říkali, že ono nedělá absolutně žádnou dobrotu, když vlastně my prorazíme MU200, dostaneme se nad ní zpátky a pak ji znovu prorazíme, protože následuje breakdown. Jo? To samé tady. Jsme pod ní, dostaneme se zpátky nad ní, jdeme zase pod ní a následuje breakdown. Zkrátka to nedělá úplně dobrotu. Takže na to pozor, my tady pod tím máme tu volatilní propast a máme tady hlavně ty ramena. Dokud držíme tady tuto oblast ramena, tak máme ve hře tuto bullish formaci, která má tady krásný tady tento volatilní průstřel, jo? Což hraje do karet těm rychlým potom bullish průrazům nahoru. Takže dokovat toto držíme, tak je to v pohodě, kdybychom to potom nepodrželi, tak je to problém, protože bychom zaměřili rovným průstřelem tady. Takže na to pozor, tu nemáme žádný ani záchytný bod, jsou vždycky jenom volatilní, rychlé průstřely. Tak, pojďme se podívat na tu bullish stranu, protože pro nás je důležité mít těch 43400 proraženo a podrženo v support, abychom mohli tady do golden pocket. Tady máme ještě 0,5 Fibonacci úroveň, kdo si nevšiml, odkud je to tvořené, je to stvořené tady z tohohle z high až tady tohohle z dna, kde perfektně respektujeme 0,5, ještě aby ne, tady s touto rezistencí. A jak říkám, no, potřebujeme to mít proražené a podrzené v support, abychom měli pod celou tu podporu a mohli jít tady. Potom z toho golden bucket můžeme čekat nějaké asi nejspíše odmítnutí, kdybych se to podařilo. A my to potřebujeme mít potvrzené v support, protože když tam není to potvrzení a je to jenom takový průstřel, tak potom, když jsme tady odmítnutí a jdeme to zpátky testovat, tak tam nemáme tu pořádnou podporu a často jedeme prostě takto dolů. A když tam tu podporu máme potvrzenou, tak můžeme očekávat podporu k tomu, abychom potom prorazili i toho golden pocket. Což prorazil golden pocket, tady toto je
první klíčová událost a průraz Golden Pocket s potvrzením v support je druhá klíčová událost k tomu, abychom mohli na těch 47 tisíc. Což bylo absolutně bullish. Posunulo by to altcoiny na tu bullish stranu. Byly by tady zase rychlé bullish scénáře a zase by tady byly ty fáze těch rychlých profitů, protože to se nám tady odděluje. Jo, zase teďka, jak jsme šli odsud sem, tak ty profity byly absolutně rychlé a velké. Jak jsme teďka klesali, tak tam je prostor pro nějaké shorty nebo nákupy na nižších úrovních. Jo, je to teďka takové shaky a taky tady, dokud jsme v tom range, tak se stále ty profity musí vybrat rychleji. Pokud tady nemáme zrovna takovou krásnou bullish fázi až tady nahoru, kde tam máme prostor pro třeba nějakých 20% čistého trhu. Jo? Zase dokud jsme na tou 4 200, tak tam máme ten prostor pro ty bullish pohyby a výběry, než budeme zase tady. Tak ať se to klidně vybere a i kdyby se to prorazilo, tak se otevřou nové scénáře. Jo? A zase tady bude ta bullish fáze. A nemá cenu tady ty profity potom nevybírat, když jsme tady v rezistenci a ideálně i na total 3 v rezistenci. V té trading skupině jsme připraveni v podstatě na všechny směry, protože buď vám přidávám analýzy, že můžeme otevřít shortovou pozici nebo nějaký breakout nebo nákup na nižších úrovních, dávám vám tam i stav trhu, altcoinového trhu, takže vidíme, jestli jsme na bullish straně, bearish straně, jestli máme pod sebou support a můžeme očekávat nějakou podporu nahoru nebo jsme pod rezistencí a tím pádem se očekává spíše, čekáme na nějaký pokles do nižších úrovní, kde si nakoupíme nebo se tam můžou využít shortové scénáře, to, co tam máte přidáno. Aktivita tam každý den, veřejná skupina je zdarma, takže vám neutečou žádné informace, jsou tam informace ještě předtím, než vyjde video. A ve VIP skupině můžete obchodovat podle mě, máte 11 výukových videí, které vás provedou základy a máte tam i 4 nové výukové videokurzy, které dostávají začátečníka na profesionální úroveň. A na našem webu trade.skipper.cz máte dále i 4 profesionální výukové videokurzy, které dostávají začátečníka na profesionální úroveň. Byly tvořeny několik měsíců a testovány na začátečnicích. Kdo samozřejmě neví, tak mám největší českou trading skupinu, která na Telegramu je naprosto zdarma, je tam aktivita každý den, dávám tam každodenní analýzy na Bitcoin, altcoiny, které chci obchodovat, případný fundament, anebo můžete rovnou do VIP členství, které je na webu trade.skipper.cz, kde můžete obchodovat podle mě, učit se ode mě, mít hromadu bonusového obsahu, dostanete 11 výukových videí, zprávu rizik, money management, naše strategie a mnoho dalšího. Stejně tak máme i výukové kurzy, které se dělaly několik měsíců, byly testovány na začátečnicích, je na ně aktuálně 100% pozitivní zpětná vazba, kurzy jsou udělané tak, aby i začátečníka posunuli na profesionální úroveň. Proto se tomu věnovala taková velká péče, taková velká příprava a proto je na to teďka taková pozitivní zpětná vazba. Je to na 4 nejdůležitější témata v tradingu. Jedno z toho je i technická analýza od úplných základů až po mistrovské kousky, které používám ke své analýze. A je to tam samozřejmě od úplných základů až po profesionalitu, aby zkrátka nepotřeboval vůbec moji pomoc, mé analýzy. Tak ještě ten total 3. Ten tady tvoří tuto formaci ve stylu falling wedge, ale zase na druhou stranu tady můžeme krásně vidět, že to má ten nádech toho bull flag patternu. Akorát tady to je falling wedge, takže nevadí. Stále je to velmi bullish, protože to dáme z nohy nahoru a máme tady tuto formaci, která se stáčí dolů po velkém bullish pohybu. Takže naprosto normální. To tak funguje. Máme tady bullish pohyb, musí se ten trh skorigovat a připravuje se na další bullish breakout. Je otázka, jestli to bude tady, dám příklad teďka, jo, neberte to vážně. Tady odsud, jo, že by to bylo už tady, nebo jestli budeme pro nějaký pokles a potom to přijde teprve odsud sem. Jo? Proto jsem říkal na začátku, že může to přijít za pár dní, může to přijít za 2 týdny. Jo? My potřebujeme jenom vědět, kdy to přijde. A proto si musíme dělat tu rezistenční stěnu. Potom víme, že to má přijít. Tak, teďka tady máme tento sideways range a ten je odsud tady takto sem. A to je range pro další breakout trhu. Ve své podstatě tady tento support je klíčový pro breakdown, ale ta rezistenční stěna, jako koukejte, jo? Kdyby to bylo prostě tady, kdybychom byli teďka tady, až to proražet, tak ten range je vždycky u té rezistenční stěny. Protože jestli my budeme buď tady, u té rezistenční stěny tu, nebo oni budeme potom až tady, tak záleží, jestli ten range je teďka prostě tady, odsud sem, nebo je tady po tuto úroveň, kde budeme následně. Jo? Ale to je prostě ten range pro ten breakout, protože kdybychom nepodrželi tuto support oblast, tak se bude očekávat breakdown dolů na po průrazu té falling wedge formace s potvrzením support, bychom zase mohli očekávat pokusy o tady tyto bullish breakouty. Proto je to aktuální zona pro breakout trhu. A teďka čekáme, jestli to fakt budeme chtít prorazit nebo ne, protože kdybychom se dostali na tu 4 200 a potvrdili si v support, tak zase budeme šplhat tady a pak už je ten průraz, kde bychom měli podporu 4 MI k průrazu. Kdybychom to prostě nedokázali teďka, ten trh by to prorazil a chtěl být tady dolů, no tak spadneme tady, bude možnost nějakých shortových scénářů, nebo zase potom po shortových scénářech nakoupit si na nižších úrovních support levelech, když bude total 3 v support levelu a ty jednotlivé altcoiny v support levelu. To všechno máte vždycky na Telegramu dopředu připravené. Tam by samozřejmě pomohlo, kdyby tady tato dominance, která tady jede na vyšší úrovně, prorazila nějakou tuto support stěnu a byl by tady ten breakdown ke 4 nové MI200. To by bylo absolutně klíčové.
Jo, zatím tady tvoříme bearish divergenci postupnou, takže otázka, kdy to přijde. Jestli tady budeme ještě jeden vrcholek, ale kdy dát si potom ten breakdown, protože to bude pro altcoiny poměrně bullish. Tak, a Bitcoin ještě, jak máme teďka tento v uvozovkách bearish fundament aktuální, tak kdyby Bitcoin tady toto prazil a potvrdil support a šel by na nové high hodnoty, tak je to extrémně z mého pohledu bullish, protože vemte si, že my máme bearish fundament, ale ten trh by stejně stoupal na vyšší úrovně a nepodlehl by té slabosti, jo, jak jsme viděli tady, to je prostě to momentum. Takže to by bylo extrémně bullish pro Bitcoin. Takže toto je teďka ta rozhodující zóna, ta rozhodující fáze. Tak, pokud chcete sledovat každý den novou várku tady těchto analýz, kde očekávám bullish breakout, na co čekám a tak dále, vlastně ohledně celé situace na trhu, tak můžete být součást veřejné trading skupiny, která největší v Česku, je aktivní každý den v roce, neustále. No a pokud se chcete naučit všechno od úplných základů, dostat výukové materiály, obchodovat podle mě, naučit se mé strategie, taktiky, správné postupování, tak můžete být součástí členství VIP Trader, kde obchodujete podle mě a dostanete 11 zvukových videí. A poslední, ta úplně nejvíce luxusní věc, připravovalo se několik měsíců 4 výukové kurzy, které měly být speciální a první Česku v tom, že začátečníka dostanou na profesionální úroveň. Proto, jakmile se vytvářely, tak se to i hned testovalo na začátečnících, vylepšovalo se to a dávala se na to pořádná péče a pořádná píle a nebylo to dokončené, dokavať to nebylo všechno tip-top na 100%. A to právě primárně ze strany začátečníků, na kterých se to ty měsíce testovalo. Což mě přivádí k tomu, že zatím je na to pozitivní zpětná vazba a to mě naprosto těší, že to plní svůj účel a že to ty lidi posouvá tam, kam je to posouvá. A ze zpětné vazby je u lidí ten posun ještě větší, než jsem očekával. Což ty kurzy stojí pár tisíc korun, jenomže v těch pár tisíc korunách je to, že to ušetří člověku ztráty, čas, dá mu to neskutečné znalosti, které potom přetaví v profity a to je ta cena těch pár tisíc, že člověk přestane ztrácet a naučí se nové věci, nové postupy z úplného začátečníka na profesionální úroveň. Je tam to řečeno až moc a je to vlastně něco, co dokáže přeskočit několik let plné chyb a ztrát. Takto byly ty kurzy dělané s touto myšlenkou a jsou na 4 nejdůležitější témata, včetně technické analýzy, aby člověk uměl rozumět tím grafům úplně, kompletně, perfektně na profi úrovni. Na našem webu ty kurzy můžete rozkliknout a přečíst si, co všechno poskytují. Děkuji za dokoukání videa až do konce, my se vidíme v mojí veřejné trénink skupině na Telegramu, kde se na vás budu těšit a jste každý informování o tom, co nás čeká a co nás nemine.